Dobrý den. Vítejte na virtuální prohlídce ve Villa Marina v části Lignano Riviera. Vilka má soukromou oplocenou zahradu a v tuto chvíli se nacházíme necelých 300 metrů od moře. Prostorná terasa vybavená zahradním nábytkem a venkovním krbem. Obývací pokoj s jídelním koutem a televizí se satelitem. Kuchyňská linka s myčkou nádobí. Lednice s mrazákem. Rozkládací gauč pro dvě osoby. A klimatizace. Ložnice s manželskou postelí a trezorem. Druhá ložnice se dvěmi oddělenými lůžky, koupelna se sprchou a pračkou a v rámci zahrady jsou dvě parkovací místa. Můžete zde také využít bezplatného připojení k Wi-Fi.